ale podívejme, jestli pak to není Pommy Potter. Ale podívejme, jestli tak to není Snape, fuj. Přivedl se všetečné komplice rola hrušlivého šťabajzlu Granger. Všetečné? Komplice? Hej, profesore, nejsujte. Co je? To je jako. To zajista nejsem jabko. Jo, jablaka dabra. Hej, nejsujte, vidíte se, nějak se nám červenal. Dost tvých hrátek, Pommy Potře. Ovoce jehož název se neříká, aby si tebou rádo promluvil. Ovoce jehož název se neříká. Vykříkat vlastní morga. Kámo. Pommy. Pošetilo to říkat nahlas. Dobře, tak to budu muset asi zaspívat. Lesní mord je plesnivák, má na ráno v kalhotách. Působivé, Pommy Potře. Pani, kdo to je? Jsem to já, ovoce, jehož název se neříká. Víš ovoce, jehož nos chybí. Pommy. Nikdo z nás nemá nos. Počkej, tak jak to, že máš brýle? Přiletený. Pane, zrovna jsem před vás chtěl předvést tyhle křeny. Hej, nejsem křen, jsem pomeranč. Ticho. Wow. Hej, takhle se tam prdala nehraje. A nyní se, Pommy Potře, připrav na svůj konec. Neboj se, Pommy, pomůžeme ti. Jo, nebudeš čelit plesní mordovi sám. Popravdě bude. Žele na vás. Fuj, nesnáším ovoce v želatině. A nyní, Pommy Potře, den, na který jsem čekal, den, kdy se dozvíme, kdo je nejmocnější ovoce mezi kouzelníky. No, jako kdy. Cože? Ne, Prostě, tohle není typovačka. Dětku na galová. Vždyť to není ani ovoce. Hele, nebudeme chytrý jak jabko. Ne, to nejsem. Počkat, jak víš, že jsem byl jabko? No, příšerně je číst. Páni, kde to jsem? Zdravím tě, Pommy Potře. Je, profesore Citronale, jste zpátky. Opravdě, Pommy, pořád jsem mrtvej. Počkat, když jste mrtvej a mluvíme spolu, to znamená... Hodně se, nejsi mrtvej. Ber to jako jakési zastavení času, které tě naučí lekci. Tu nejdůležitější, kterou se kdy naučil za celý svůj život. Hej! Co? Říkal jste něco? Pommy Potře, teď mě musíš velmi a velmi dobře poslouchat. Abys přemohl lorda Plesní morda a zachránil své přátelé, musíš zkrátka... Citronale! Hej, Citronale! Teď už se to asi nikdy nedozvím. Počkat, co to je? Talenty porážky Plesní morda. Teď, že Pommy Potter pryč, mi už nikdo nemůže stát v... Stát? Vždyť ani nemám nohy. Co? To je nemožné. Jak si... Hej, Plesní morde, hej! Co? Co chceš? Jablaka dabra! Ty jsi to dokázal. Udělal si mi opět čerstvý. No, v dopise Citronála bylo, že pokud nechci dostat, musí na sebe být hodnej. No, starý Citronál byl moudrým ovocem. Jo, taky tam bylo, že když na tebe budu hodnej, tak si nevšimneš. A čeho? No, že... Ne! Zvládl si to, Pommy. No teda jo, rozvíj jsem to. Když už je po všem, dáme to žele. From against Harry Potter as a baby being left at his doorstep of his aunt and uncle. He then jumped to a very unhappy 11-year-old Harry who lives in a cupboard under the stairs being treated like a slave by his relatives. Al will start delivering letters addressed to Harry from a wizarding school called Hogwarts.